Čus lidi, tady Ondra a já vás po dlouhý době vítám u dalšího videa a dneska si jdeme zahrát hru, která vyšla právě včera. A abyste měli nějakou představu, o čem ta hra je, tak já vám tady teď hodím malinký prostřih. O tomhle ta hra přesně je. A pokud chcete vidět, jak ta hra vypadá ve skutečnosti a jak se s ní ve skutečnosti pracuje, tak se podívejte na moje video, budu jedině rád a pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte hodit palcoš. Jdeme rovnou na to. Důležité, co chci říct, tuhle tu hru jsem streamoval už včera, když vyšla. Takže už tam v té hře nějaký progres mám, samozřejmě my si ty ledly, co tam jsou, projedeme hezky od začátku. Tady jde hlavně o to vám tu hru ukázat, protože spoustu lidí v České republice ji nezná, v zahraničí se stává populární, ale v České republice stále oni není jako takový, oni není takový celkový podvědomí, takže tohle je vlastně o tom hlavně, aby jsme si ji ukázali a pokud se nám to bude líbit, můžeme s tou udělat sérii, nikdy jsem nebyl proti, ale jak jsem říkal, už jsem v této hře něco málo nahrál, je to tím, že to streamuju, pokud chcete vidět jak streamu nebo vidět další levely z téhle hry, přijďte každý večer buď na YouTube ke mně nebo na Twitch, tam ten heso a bude tam stream z různých her, případně i z téhle hry, pokud se vám to bude opravdu líbit. Každý jsme snad snili v každý hře, že vezmeš kladivo a rozbiješ sloup a on spadne. Přesně tohle to ta hra dokáže. Jo, tu věc pak můžeš takhle klidně vzít, pustit a prostě tahle ta hra má plně destruktivní prvky. Všechno, co tady vidíte, je nějakým způsobem destruktivní, jo. Lepší, než vám to ukazovat, takhle bude pustit ten první level, kde nás se s tím vývojáři snaží seznámit. A uvidíme, jaký to bude. Jo, máte tady takhle domeček, počítač, do kterého vlezete a přes něj si pouštíte ty questy. Tam vám chodí e-maily různý, já si tady pustím tenhle ten, protože to je začátek. Je to prostě první quest, kdy musíte zbořit starý barák, protože to po vás chce nějaký obchodák, protože tam nemůžou stavět. Musíte ho zbořit a díky tomu prostě se dostáváte dál v tom příběhu. Tohle je pak vaše getaway vehicle, díky kterému můžete utíct. To můžete udělat dokonce, takhle ho přesprejovat, což je geniální. Takhle hezky nažlutou, ale já to používám většinou, když si chci trasovat nějaký ten progres. Nebo tady prostě náhodná značka, říkáte si BOOM a je po značce. Jo, teď to takhle vezmeš a hodíš to úplně někam do faka. Ono to odletí. Je tady prostě všechno. Máme za úkol to celý srovnat se zemí, dobře. Otevřem si dveře. Tady to vypadá celkem v pohodě. Tohle problém nebude. Zkusíme do toho fláknout kladivem. Oh no jo, tak to se hezky zničilo. Můžeme tady vzít takovou výbušnou jako propangutanovou lahev, chytit jí a hodit jí na ten barák! Opatrně, zkusíme s tou lahví sundat ten komín. No, tak co? Protože tyhle cihly nejdou zničit kladivem. Zajímavé. Dáme si tyhle věci na stranu, aby nám tady nepřekážely, protože tahle hra nemá jenom tyhle ty věci, díky kterým můžete ničit samozřejmě. Tahle ta hra vám nabídne mnohem víc. Nemusíte všechno dělat ručně, kdo by chtěl ničit ručně, že? Všechno, hahaha. A jak už tady vidíte, není to všechno, co tohle ta hra nabízí. Tyhle bagry, všechny věci na mapě mají nějaký význam, nebo všechny věci na mapě můžete používat, nebo zničit. Přejdete s tím bagrem a je to takový, no tak jakoby, hezký baráček, neříkám, že ne, ale... No dobrý, tak to jsem trošku nezvlád, ale můžete prostě tím bagrem ten barák reálně rozbít. Je to strašně jednoduchý a je to strašně jako úžasný, jak destruktivní prvky tato hra má. Na to, že tu hru prostě vyvíjeli dva lidi, je to úžasný. Čekal jsem na tu hru mega dlouho a proto jsem se taky rozhodl vám ji ukázat. Na Steamu stojí neuvěřitelných jenom 20 euro a kdyby takové destruktivní prvky měly i nějaký různý jako indie hry, prané 3Ačkový hry, dokonce i ten strom tady jsem urval teď, když jsem do toho nadal bagrem, to je prostě... Všechno tady se dá zničit, jak jsem říkal, všechno. Kdyby i ostatní 3Ačkový hry měly takhle destruktivní prvky, tak by to bylo úžasný. Bylo by to naprosto geniální. Jo, tady vidíte, že prostě tím bagrem najedu do toho a prostě stěna bum. Stěna je fuč, zvednu lopatu, urvu podlahu, urvu část střechy a spadne to. Teď jsme se ten bagr trošku stakli, musíme stále být opatrní v tomhletom.
vezmeme nějaký jiný zařízení, pokud to auto samozřejmě nezabrzdíte, tak vám pojede dál z kopce. Tady jsou další výbušní lahve, ty nepotřebujeme, ale já chci tenhle ten bagrík. Potřebujeme s tímhletím bagrem sundat ten těžký komín, projedeme tady plotem. Jakoby žádný problémy. Oh, ježišmarja, já jsem to ještě nechtěl k tomu dát. Musíme to s tím zbořit. No dobrý, tak asi to úplně není ono. Asi úplně bagr nemá takovou sílu na to, aby zbořil celou cementovou zeď. Ne, má, dobré, má. No pojď nahoru. Jo, tak to dáme dolů, asi se to zkusíme zvednout. Pojď nahoru. Pojď mi nahoru. No. Yes, už to padá. A teď, aby jsme strhli celý barák, nám stačí zničit tento malinký kousek, na kterým to drží. A už to padá. Ta zeď je proto pořád moc vysoká, jo. Tady si prostě můžete pohrát, můžete si hrát na bagrisu, to je na tomto úžasný. Chci říct, že tenhle ten level není na čas, protože se s tou hrou jako učíte, ale ostatní levely pak už bývají na čas, nebo tam jsou nějaký další háčky v tom, což je na té hře geniální. Tyhle zbraně, jakože tyhle všechny věci na začátku hry nemáte, protože se k ním musíte dostat progresem, ale máte pak prostě další a další vybavení, díky kterému můžete prostě odpálit takhle ten barák, jo. Což je prostě hustý. A tady nám to dokonce začíná hořet, jestli si všímáte. Což je taky geniální. A! Ježišmarja, ono mi to vrátilo jednu z těch bomb. A, okej. Okay. Jo, ten barák jsme mohli původně nechat i schořet. Teď jsme mohli hasičák, aby jsme ho uhasili, protože nemáme zapotřebí, aby to celý hořelo. A vrátíme se zpátky do našeho vozidla a odjíždíme odsud. Pryč. Nicméně, jak jsem říkal, tohle to bude pro tu hru úplně všechno. Pokud se vám tahle ta hra líbila, nezapomeňte hodit palce, pokud tady bude dost zhlídnutí a dost lajku nahoru a v komentářích podpora, tak mi natočím další díl z téhle hry a budeme se soustředit plně jenom na ten gameplay. Tohle to byla spíš ukázka té hry, protože ta hra si rozhodně zaslouží veškerou pozornost. Nicméně, jak jsem říkal, tohle je ode mě všechno. Mějte se krásně, užívejte si současnou dobu, přežívejte a čau.